slosování výherce z GPS soutěže Crysis 2 o letním kodolu New Yorku. Povím to poměrně netypickým způsobem, zde vidíte všechny jména vítězů. Je to Klára, Filip, Pavel, Ivo, Štěpán, Jiří, René, Tomáš, Roman a Martin. Hodíme do losovacího koše. Zapečetíme. Zlosujeme. Jsme v prdeli, ne? Druhý slosovací pokus. Dokrát nebudeme too strong, jako krajší dvě. Předám Petrovi. Promítej. Požádáme. Máša. Takže vítězem je Filip Ženíšek. Gratulujeme. Vyhrává za juniorku. Welcome to the future, son. Welcome to the war. But this is a crisis, whatever disaster.